ti, kteří ale tátu znali za mlada, by asi nikdy nevěřili, že se může seznámit s tak krásnou dívkou, jako byla moje maminka. A maminka, ta zase prožívala velký, splněný sen. Dostala se na vysokou školu do Prahy a celá rodina na ní byla náležitě pyšná. Není se co divit, že z toho všeho byla nervózní. Dobrý den. Co zase chcete? Nic, tady mám místenku. Tak to nechte, si sednu naproti. Teď se ještě neseznámili, ale nebude to dlouho trvat.